Čus lidi, já vás vítám tohle videa, dneska je to zase z Vltavska a v dnešním videu si ukážem majetek, potom si ukážem univerzitu a potom nejspíš nějaký job nebo něco takového, prostě jen tak na chill, chápeš. Takže já jenom jdu tady ukázat ty domy a tak, spec auta další. No, koupil jsem si nějaký spec auta další a ještě vilu od Steve'a Fridgman, což si ukážem. Prachy už jsem nechtěl, jak jsem se zase nakoupil nějaký věci, víš co. A co jsou mi prachy, že jo? Přesto bych je bral, víš co? Jako neříkám nic, jo? Takže tady mám tenhle ten Police Ranger, hnědej, teď tam je spát. Plně. Tenhle FBI Ranger, taky hnědej, no spíš oranžovej. Ambulanci zelenou, tady růžovou. Ještě jsem si prodloužil doma na nějakých pár dnů, ať nemusím furt myslet. Tady nemám nic, tady jsem měl myslím ten Infernus, který jsem prodal. Tady mám ještě tenhle ten furt. Ještě teda zajedu do Torichmanu. Tak jaký je docela v pohodě domek. Za něj dal docela dost a tak jako. No dost. Jako normální cenu. Kterou říkat nebudu zatím. Stejně hodně lidí ví tenhle ten. Na 140 dní. Když jsem ho prodloužil, byl asi na 60, tak jsem ho trochu prodloužil. Základ, interiér, víš co. Ještě jsem si koupil novej skin. Který stojí úplně k hovnu, no. Vůbec se mi nelíbí. Koupil jsem jen tak random za 5 korun. Ve slevě. Takže jako bída. Tak teď se jde domka za tu univerzitu, no. Dáme si help. Já jsem si udělal univerzitu jenom, abych mohl do kongresu. Jinak nic jiného nemám. Počkej, kde tady? Univerzita. Tady. Jsem to někde viděl. Tady. Univerzitní diplom. Musíte mít 70% aspoň. Akorát se to nějak nevyplatí. Jenom ten kongres asi, protože jinak máš třeba o 150 dolarů víc v nějakém jobu. Nebo tak, no. Což nějak úplně jak to nepoznáš. Takže já dám GPS, ať vidíte. Univerzita, tady někde bude. Tak, a já dám do logotera. Škoda, že to Buffalo není FT, ale koupil bych si docela FT, akorát tady nikdo nemá Buffalo FT. No jakoby má, ale neprodává, víš to. Což je jako docela škoda, ale tak nějak to přežiju, že? Teda ten krám jsem koupil za nějakých 400k tuším. A má to jenom 40 brnko barvu a nezničitelku. O ne, o ne, repráky. Teoreticky bych se mohl dát do FT, jo. Třeba v příštím videu. To by jenom musel být špatné. Zrovna Buffalo má mega rád. Takže by to nic bych se mohl. Zas by to nebylo tak drahý. Akorát nemám závody. Vyhraný a tak. Takže na hovno mě závod úplně nebaví. Nemám na to vůbec. Tak už jsme skoro tady. Sorry, jestli jste slyšeli psa. A snad ne. Tak jsme skoro tady. Tady. Já musím před ten obrubní. No, pěkný. Mě štve, že to stojí 50, to je hrozně peněz. Snad to je navždy, myslím, že jo.
Teď se strapním. Protože bez tak to nedám na 70%. Co bychom si mohli dát? Díry v zákonech, opusá z interpretéru. Jo, dáme tohle. Co je sladější, ty vole. Hele, dáme to v random, jo? Turismo. No, tak to vůbec nevím teď. Do píči. No, snad zero. Nevím, v jakém městě se nachází garáž na import vozidla. V Los Santos. Import vozidel, teď nechápu, jak to je. No, snad Los Santos, nevím. Akce nekupu. A dáme tohle. 5 gramů. Nud Sunrise. V kterém obchodě můžete koupit sportovní oblečení. Asi Sub Arbon, nevím. Ano, za... Tak jo, 75%. Fakt se přiznám, že nějaký věci jsem nevěděl. Nesprávných odpovědí 5. No, nevadí. Tak co je to za to? Tento diplomám odemknul bonus, snížená šance na spuštění alarmu v Ukrajině. A za tohle jsem dal 60k, jo. Okej, nevadí. Tak co se dá dělat? Level, skončil nějaký XPčko teda, že pěkný. Už nejsem vůbec proti. Okay, ještě byla přidána nějaký ty plošiny, že tam vidíš nějaký auta. A myslím, že to je, počkej, news. Přidány parkovací, no, přidány lampiony, ne. Ale nevím, kde jsou ty. Myslím, že se je full se v té uličce u v templu, myslím. Tam jedem. Jinak zase mám NB a Sampadon. Nevím, jestli ten Sampadon mám používat, protože prý jsou s ním nějaký problémy, ten. Vypadá to velice špatně. Tak já jdu k Wangu. Hned jsem tam. Trou Wangu a tady je ta plošina. To ale ten červený čítah nevypadá špatně. A to je jenom tak jen tak na okrasu nebo co? Mám to nestisknout? No jo. To si můžu koupit? Aha, mám to zdarma? Nice. Tady si můžu půjčovat auto. Tak mi to sebere prachy, jo. Co ten Infernus? Tak pojď. Oh, to má jenom barvu a kola, že? Tam zaparkuju svůj. To je Buffalo. Bez tak tam si půjčou hráči auta.
Aha, a tam můžu dát svá auto, škoda. Nevadí. Car info. Mají tam žádný. No asi. Tak to je docela fajn. Ale hlavně pro ty hráče nějaký nováčka, tak víš to. Jinak asi. Nevím, no. Takže má jenom kola, baru, a tak, neprutřelky, to je paráda, se začíná líbit. Takže jo, jestli se vám tohleto kratší video líbilo, zanechte like, odběr a u dalšího videa zdar.